Dobrý den a ahoj, já jsem Petr Horáček a píšu knížky pro děti a také ilustruju. Tady to je jedna z mých knížek, která se jmenuje Modrý tučňák. Vydalo ji nakladatelství Albatros a je o tučňákovi, který je trošku jiný než ostatní tučňáci. Tak já vám ji přečtu. V krajích daleko na jihu se narodil modrý tučňák. Takový modrý tučňák se nevidí každý den. Jsi ty vůbec tučňák? Ptali se o ostatní tučňáci. Já myslím, že tučňák jsem, odpověděl modrý tučňák. Modrý tučňák dělal všechno přesně tak, jako ostatní tučňáci. Sice nebyl nejlepší ve skoku do vody, ani v potápění, ale za to pokaždé chytil největší rybu. Říkal jsem vám, že jsem tučňák, povídal modrý tučňák. Ale nejsi jako my, odpověděli mu ostatní a odešli od něho. Modrý tučňák zůstal sám. Dny naplnila prázdnota. Noci však byly plné snů. Jeden sen se mu vracel noc co noc. Navštěvovala ho v něm krásná bílá vedliba. Připlula a odvezla ho s sebou daleko od jeho samoty. Modrý tučňák složil o bílé vedlibě ze svého snu písničku. Zpívali pak každé ráno na břehu oceánu. Jednoho dne uslyšel jeho zpěv jiný malý tučňák. Každý den přišel o kousek blíž, aby mohl píseň poslouchat. Jednou došel až k modrému tučňákovi a poprosil ho: nauč mě svou písničku. A tak modrý tučňák každý den naučil malého tučňáka kousek své písničky. Hráli si spolu a zpívali. Stali se z nich nejlepší přátelé. Jednoho večera řekl modrý tučňák malému tučňákovi: je na čase začít zpívat novou písničku. Naučím tě ji. Nová píseň modrého tučňáka byla tak okouzlující, že si ji přišli poslechnout i ostatní tučňáci. Tvoje píseň je překrásná, řekli, když modrý tučňák dospíval. Naučíš nás ji také? Proč ne? Odpověděl modrý tučňák. Pojďte blíž, já vás ji naučím. A než začali zpívat, z nenadání se objevila bílá vedliba. Volal mě někdo? Zeptala se. Zaslechla jsem píseň, ve které se zpívá o mně. A tak jsem připlula. To jsem byl já, kdo tě volal, odpověděl modrý tučňák. Sněl jsem o tobě a přála jsem si, abys připlula a odvezla mě pryč z mé samoty. Malý tučňák zesmutnil. Neopouštěj nás, řekl. Jsi můj přítel. Prosíme, neodcházej, přemlouval ho i ostatní tučňáci. Mrzí nás, že jsme se k tobě nechovali hezky. I ty jsi přece náš kamarád. Jsi tučňák jako my. Modrý tučňák pohlédl na bílou vedlibu a řekl: děkuji ti, že jsi pro mě připlula. Ale píseň, kterou jsi slyšela, je už stará. Teď máme novou písničku. Já patřím sem. Bílá vedliba se usmála, ale neřekla nic. Pomalu se otočila a v tichosti odplula za obzor. Modrý tučňák se obrátil ke svým kamarádům a usmál se. Zaspíváme si naši novou písničku, řekl. Písničku o přátelství. Tak já doufám, že se vám knížka o modrém tučňákovi líbila.